20leté zkušenosti v lékařství, výzkumu a vývoji vynesly společnosti Bioptron AG další ocenění. Na Evropském kongresu anti-aging medicíny v Paříži převzala společnost CEPTR cenu za první místo v kategorii nejúčinnější energetické zařízení v oblasti světelné terapie. Radí se o praktičnom Oscaru za... Je to vlastně takový Oscar v oblasti světelné terapie. Jedná se o nejprestižnější cenu udílenou na Evropském kongresu anti-aging medicíny za nejúčinnější a nejvíce inovativní léčbu, jaká se na trhu v tomto roce objevila. Na Bioptron stánku bylo velice rušno. A nejlepší místní i zahraniční odborníci zde hovořili o svých zkušenostech s využíváním polarizovaného světla Bioptron. Měla jsem příležitost pracovat s přístrojem Bioptron ve Vojenské lékařské akademii. A tak pro mě bylo samozřejmostí začít využívat polarizované světlo Bioptron i ve své soukromé praxi a při ošetřeních zaměřených na zpomalení stárnutí. Toto ocenění potvrzuje, že jsem se rozhodla správně. Francouzský odborník doktor Deperdu neskrýval své nadšení. Na stánku Bioptron se jeho práce těšila velkému zájmu. Cestou metrem se Tiana srazila s jinými cestujícími. Na vnější straně obou paží se jí vytvořily dvě modřiny. Speciálním přístrojem jsem pořídil snímky její kůže, změřil hloubku a barvu hematomu a nakonec jsem aplikoval terapii Bioptron po dobu 14 minut. Řekl jsem jí, aby odpočívala a vyčkala. Vše se stalo ráno. Odpoledne jsem jí opět ošetřil světelnou terapií. Změřil jsem znovu hodnoty a zjistil zlepšení, které bylo o 50 až 60% z hlediska pigmentu. To znamená z hlediska barvy kůže, která byla na začátku červená. Hematom přešel do fáze vstřebávání krve a poté se obnovil normální krevní oběh s viditelným zlepšením na pokožce. Uznávaný lékař Michael McNamara, ambasador společnosti CEPTR a lékař tenisty Novaka Djokoviče, uvedl v televizním pořadu Billiana for You. Existuje mnoho způsobů, jak žít déle. Ale nejlepší způsob je žít zdravě. Já mám například svůj vlastní výživový plán, kterým se řídím od doby, kdy mi ještě nebylo ani 20 let. Nejím maso, a to nikoli proto, že jsem byl obklopen vegetariány, ale proto, že jsem si uvědomil, že mi nedělá dobře. My všichni, bez ohledu na to, co jíme, můžeme jídlo připravovat zdravým způsobem. Už více než 15 let mám v kuchyni nádobí CEPTR. Nejenom proto, že skvěle vypadá, ale proto, že je funkční. Vařím zdravě, při nízké teplotě, a tímto způsobem bráním vytváření látek podporujících rakovinu. Letos jsme na kongresu zjistili, že barevné světlo je významným trendem v lékařství. V dubnu se Bioptron rovněž účastnil světového kongresu anti-aging medicíny v Monaku. Své působení v oblasti anti-aging medicíny jsme strategicky zahájili v Monaku. Přivítali jsme mnoho návštěvníků, kteří si Bioptronu váží jako inovativní a nové technologie. Lékaři specializující se na toto odvětví medicíny doposud neměli příležitost ve skutečnosti Bioptron vidět. Proto stejně tak jako na tomto kongresu budeme i na dalších kongresech nadále pokračovat ve výzkumu a šíření informací o všech možných aplikacích terapie Bioptron v lékařské praxi a samozřejmě i při každodenním domácím používání. Doktorka Laloševičová v Paříži představila studii, kterou se svými srbskými kolegy zpracovávala několik let, a potvrdila tak názor poroty složené z lékařských odborníků, předních pracovníků v oblasti anti-aging medicíny a novinářů.
Studie, kterou jsme zpracovávali, případová studie mnoha pacientů, se uskutečnila ve spolupráci s francouzskou laboratoří Lumavitacare pro mezoterapii. Ta je rovněž nositelkou stejného ocenění jako Bioptron. Myslím si, že na tohoto Oscara v oblasti anti-aging medicíny, jenž je srovnatelný se stejným oceněním ve světě filmu, můžeme být skutečně hrdí. Doktorka Laloševičová zdůraznila význam polarizovaného polychromatického světla, které je velmi oblíbené v kosmetických salonech pro své účinky na lymfatický systém. Bioptron se také velmi úspěšně používá při ošetření celulitidy pomocí mezoterapie. Při tomto ošetření mohou vznikat malé hematomy. Že nám se to pochopitelně nelíbí, ale jejich vzniku bohužel nelze vždy zabránit. V takových případech je Bioptron velmi užitečný. Zázračné výsledky terapie Bioptron zapůsobily na mnoho návštěvníků kongresu. Polarizované světlo stimuluje mitochondrie v buňkách. Mají podobnou funkci jako motor v automobilu, naplňují naše tělo energií a jestliže mitochondriím energii vrátíte, podporují produkci kolagenu a elastinu. Bioptron stimuluje tvorbu nových buněk a tvorbu nové vrstvy kůže. Podobné je to se svaly a kostmi. Jak jsem tady dnes ukázal, proces, který přirozeně trvá 21 dnů, se při použití světelné terapie Bioptron zkracuje. V průběhu kongresu vystoupili se svými přednáškami nejuznávanější odborníci a doktor McNamara sklidil za svou přednášku uznání. Elixír mládí spočívá v tom, že budeme vypadat mladší, jestliže chceme vypadat mladší. Bylo klinicky prokázáno, že kombinace Bioptronu s kosmetikou Ceptr zmírňuje známky stárnutí. Budeme-li navzdory svému věku vypadat dobře, budeme-li se sebou spokojeni, když se podíváme do zrcadla, budeme se cítit lépe. Náš imunitní systém tak bude dostávat pozitivní signály. Každodenní použití terapie Bioptron rovněž zmírňuje záněty v našem těle, například bolesti kloubů nebo kůže. A zároveň tímto způsobem snižujeme celkovou úroveň infekce. To je další argument podporující tvrzení, že Bioptron je elixír mládí. Protože snižuje riziko rakoviny, infarktu a jiných onemocnění. Jsme velmi hrdí na to, že se letos Bioptron stal jediným certifikovaným zdravotnickým přístrojem, který představuje bezpečnou a dodatkovou léčbu při onkologických onemocněních, například při rakovině prsu a rakovině prostaty. Tuto oblast medicíny bychom chtěli dále rozvíjet. Ocenění za světlo, které léčí ve městě světel, je pobídkou pro celý tým lékařů, aby pokračovali ve své práci. Pro muže bylo tématem číslo 1 ztráta vlasů a Bioptron umí pomoci i v této oblasti. Vedle pracovníků z oblasti estetické medicíny ocenili důležitost světelné terapie také praktičtí lékaři. Doktorka Sanja Vranič slibuje již brzy nové setkání, kdy budeme hovořit o dalších širokých možnostech využití světelné terapie Bioptron.